ahoj, vítejte u dnešního videa. Dneska jsem si pro vás připravila několik tipů na to, jak si vybrat téma bakalářky nebo diplomky. Já chápu, že to není vůbec jednoduchý, já jsem se rozhodovala docela dlouho a furt jsem měla pocit, že jsem se vybrala blbý téma, ale teď zpětně jsem za něj fakt ráda a dopadlo to dobře, bakalářku jsem obhájila. Můj tip číslo jedna je, abyste si zjistili alespoň nějaký základy toho, co se od vás v té práci očekává. To úplně nejzákladnější je, jaký to má mít rozsah. Moje bakalářka měla mít minimálně 30 normostran, diplomku máme nastavenou minimálně na nějakých 50 normostran, nicméně tohle je na úplně každém oboru jiný, takže je potřeba, abyste si prostě ty webovky prošli a našli si to tam. Bod číslo dvě, podívejte se na repozitář závěrečných prací. Vede si ho určitě každá univerzita, můžete se podívat na všechny univerzity, ale nejdůležitější pro vás samozřejmě bude ta vaše. Většinou si tam můžete zaklikat i obor, který vás zajímá, fakultu a třeba rok, kdy ta práce byla odevzdaná. A je dobrý se právě podívat na ty práce těch, kdo to odevzdávali před váma, abyste si udělali představu tak nějak o tom, na jaký téma můžete psát, anebo naopak, který téma už se objevilo tisíckrát a asi s ním už komisi úplně nenatchnete. Takže je dobrý se mu pak vyvarovat a prostě to pro vás může být obrovská inspirace. Dobrý v tom repozitáři je samozřejmě podívat se i na posudky, nejenom na nějaký koneční hodnocení, teda jakou dostal známku, ale i na posudky od vedoucího a od oponenta, protože tam můžete vidět, co tak nějak jako vypíchli nebo naopak vytkli a udělá vám to představu o tom, co vlastně teda se od vás v té práci očekává. Třetí věc, kterou bych vám určitě doporučila, je prohledat webovky nebo informační systém nebo něco od té vaší fakulty. A někdy by tam možná mohly být nabízený témata, které jsou prostě volně k dispozici už jako předvymyšlený a vy si je klidně můžete vzít, ale klidně si můžete vymyslet i svoje vlastní. Pokud nenabízí ta vaše fakulta nějaký už předvymyšlený témata, tak určitě by snad aspoň někde měly být nějaký vypsaný okruhy toho, který kantor od vás se čím zabývá, to znamená, jakou práci by asi tak mohl vést, v jaký oblasti. S tím teda souvisí čtvrtý a podle mě úplně nejdůležitější bod a to je výběr vedoucího, protože na vedoucím podle mě všechno stojí a padá. Když budete mít špatného vedoucího, který vám nebude dostatečně pomáhat a nasměrovávat vás, tak to pro vás může být velká nevýhoda. Jak si ale vybrat vedoucího? Samozřejmě základ je to, aby ho zajímalo stejný téma, který zajímá vás. Potom je dobrý zase se mrknout zpátky do toho repozitáře, o kterém jsem mluvila, na to, jaký práce on v minulosti vedl a podívat se na to, jak byly hodnoty. Další věc, kterou je hrozně důležitý zvážit ohledně toho vedoucího, je i to, jak se vám s tím člověkem komunikuje, jestli je vám sympatický, protože si s ním vyměníte spoustu mailů a mnohokrát ho uvidíte, takže abyste byli schopni s ním prostě volně komunikovat, abyste tak jako byli na takový stejný vlně, řekněme. Co se týče té komunikace, tak je dobrý si i uvědomit, jak se vám s ním mailovalo třeba v minulosti, jestli odpovídá na maily, protože je samozřejmě rozdíl, jestli vám někdo odpoví do 2 dnů anebo za 14 dní, když potom budete potřebovat něco rozhodnout nebo něco zkontrolovat a ten člověk vám 14 dní nebude odpovídat, tak vám z toho prostě hrábne. Pátá věc, u který vás zase odkážu na ten repozitář. Udělejte si představu o tom, jak vypadají empirické části těch prací, protože většinou, já nevím teda, jestli to bude i na vašem oboru, ale na většině oborů se od vás očekává, že ta závěrečná práce bude mít teoretickou a praktickou část, neboli empirickou. V té teoretické je to spíš takový jako kompilát z už existujících zdrojů a ta praktická by měla být něco, co uděláte svýho, takže většinou nějaký svůj vlastní třeba výzkum. A podívejte se třeba, co ty lidi dělají, jestli dělají dotazníčky, pozorování, obsahové analýzy, jestli pracují s nějakýma už existujícíma sebranýma datama a tak. Ať si uděláte představu o tom, co byste mohli využít vy. A mně osobně tohle to nejvíc pomohlo, protože jsem věděla, že nechci dělat nějaký rozhovory nebo dotazníčky, protože jsem věděla, že nechci nikoho otravovat, zastavovat na ulici a na něco se ptát a chtít po něm jeho čas a tak. Takže už jenom to, že jsem věděla, co nechci, mě hodně nasměrovalo k mému tématu bakalářky. Šestá věc, která by vám mohla hrozně pomoct, je zamyslete se nad tím, jestli nemáte přístup k nějakým zkušenostem anebo materiálům, ke kterým nikdo jiný přístup nemá. Ať už se jedná o nějakou brigádu, kterou někde děláte, nebo o nějaký váš koníček, tak samozřejmě máte nějaký jako vhled do něčeho, do čeho vhled třeba každý nemá a můžete se věnovat tomu. Sedmou věc, kterou zvažte, je to, jaký předměty vás dosud bavily a můžete se třeba pohybovat tematicky v okruhu některého z nich, anebo třeba jestli jste už psali nějakou esej, která vás fakt bavila a dovedete si představit, že byste byli schopni ten její rozsah navýšit na úroveň nějaký ty závěrečné práce a máte vyhráno.
Osmý je dobrý přemýšlet i nad tím, čemu se chcete věnovat do budoucna profesně, protože na pohovorech se vás třeba můžou zeptat na to, na jaký téma jste psali závěrečnou práci, a pokud na ně vybalíte nějakou práci, která bude souviset s tím oborem, ve kterém vy chcete pracovat, anebo s činností nějaký ty konkrétní firmy, tak je to určitě nadchne. Devátý děsně důležitý bod je, vyberte si něco, co vás bude bavit. Strašně času s tím strávíte a budou to nervy a všechno, takže aspoň by to mohlo být téma, ve kterém se budete cítit dobře a ke kterému máte normálně co říct, ne něco, co prostě uvidíte poprvé v životě a řeknete si, a tak třeba na tohle to napíšu. Ale když to bude něco, co se týká třeba vašeho koníčku nebo tak, tak to hned bude o to zábavnější a příjemnější. Desátý bod, který vám taky může pomoct při rozhodování, jestli je to téma, který vám může pomoct i při jiných částech státních závěrečných zkoušek, a jestli je to téma, ke kterému si budete muset načíst třeba nějaký autory, které jsou povinný i k jiným částem, k jiným zkouškám, tak samozřejmě vám to zase ušetří čas. Jedenáctka je spíš takový varování. Ano, je super být originální a vybrat si téma, který není probádaný, ale zase bacha, abyste potom měli z čeho čerpat, abyste si opravdu nevybrali něco, co ještě nikdo nedělal, a měli pak obrovský problém k tomu sehnat nějaký zdroje, protože samozřejmě v té bakalářské práci to hlavní, co se chce ověřit, je vaše práce se zdrojem a schopnost k tomu najít zdroje, takže se nejdřív podívejte, jestli k tomu něco je, než si to vyberete. 12. tip je takový víceméně samozřejmě, ale dobrý si to uvědomit. A dívejte se kolem sebe, nechte se inspirovat lidma kolem sebe, ptejte se jich na to. Samozřejmě nečekejte, že vám někdo řekne, jo, na tohle téma to napiš a vy to na to téma napíšete, ale můžete s nima o tom debatovat, jaký jsou možnosti, a třeba to pro vás zase bude inspirací a navede vás to k něčemu zajímavému. Další věc, která s tím strašně souvisí, je nenechat to na poslední chvíli, nechat si tam pár dní aspoň rezervu, než budete odevzdávat vlastně definitivní rozhodnutí toho, o čem chcete psát, abyste měli možnost si to pořádně promyslet, prozkoumat, rozmyslet a nějak to rozvinout. Poslední věc, kterou vám chci říct, je nestresujte se. Ano, strávíte s tou prací spoustu času a je blbý, když si vyberete špatný téma nebo špatného vedoucího, ale už se to stalo prostě tisícům lidem před váma, takže to zvládnete rozhodně i vy. Ale každopádně držím vám palce na to, ať si vyberete co nejlepší téma, ať vás to baví, ať to dobře dopadne, ať se vám to dobře obhajuje. No a díky, že jste dokoukali až do konce. Pokud vám video k něčemu bylo, tak nezapomeňte dát like, mě to vždycky udělá hroznou radost. A napište mi když tak do komentáře, jaký téma zvažujete, protože je to zajímavý. No a dejte odběr, ať vidíte další videa, určitě plánuji dělat další videa ohledně psaní bakalářky, obhajování bakalářky a tak. Takže díky moc, mějte se krásně a uvidíme se příště. Ahoj!